Čau, dneska si zahrajeme jednu strategickou hru, jmenuje se Foundation a je to super realistická strategická hra. Takže první, co uděláme, tak tady koupíme jedno z těchto teritorií, které potom budou stát peníze, ale naštěstí není problém, takže koupím, to je jedno. Takže udělám tady centrum vesnice a teďka tady tohle jsou naši vesničani. Takže já tady udělám, abychom mohli stavět. Zaměstnám tady zatím 3 lidi, protože nemám nic jiného. Takže, a teďka důležitá část této hry je, že tady máte sice věci a to je moc pěkné, že máte tady tohle, ale to není úplně ta hlavní věc. Protože my tady můžeme dát tady tohle, postavit to a počkat na tyto 3 lidi, kteří to postaví. Jenomže tam je ten problém, kterým hold je, že to potom budeme muset nějak udělat. Takže já tady označím tuto celou zónu a i tady tohle jako zónu, kde budeme těžit, abychom se netěžili vlastní domy, ale abychom to měli tady takhle krásně rozvržený. Takže tady tohle. Teďka zaměstnáme klidně ty 3 lidi. Teďka tady máme Forest Campera, což je budova, která sází naopak ty stromy. Tady, protože tady budu chtít potom rozšiřovat ten les. Tak a tady už oni krásně těží dřevo. No a já se ozvu, až oni dostaví tady tohle. Tak, dostavili jsme Forest Campera, takže ho zaměstnám, aby nám obnovoval les. A k tomu tak tady ještě přidám sběrače borůvek, kteří nám budou sbírat borůvky. Cože? Abychom měli i zajištěné jídlo. Tak, ano, tady ten už krásně sází. A za chvilku budeme mít dostavený tady tohle. Akorát, že ti buildři jsou strašně líní z nějakého důvodu. Jakmile budeme mít tady toto, tak budeme mít prakticky zajištěné jídlo. Tak, já tady dám asi 2. Budeme mít jednoho nezaměstnaného. A teďka jim tady dám, aby pracovali. A oni nám teda teďka budou krásně sklízet. Tak, teďka se nám odemklo skladiště, ale ještě než postavíme tady tohle, tak budeme muset postavit kamenolom. A dřeva máme hodně, takže já tady škrtnu jednoho tohle. Tak a tady už se nám krásně obnovuje les. Tenhle nám už tady krásně... Můžu se zeptat, proč? To je jedno. No a po tady tomto, tak už víceméně dokončíme tady toto a budeme moct ty borůvky a všechny ostatní jídla přesouvat sem, takže budeme mít neomezenou zásobu jídla. Tak já tady přidám 2 tady těžíče kamenů a pracuje se tak 2krát rychleji než běžný. Ale tak zase má super plochu. Takže a teďka, až oni natěží ten kámen, tak dostavíme tady toho, takže se ozvu, až to bude postavený. Tak, výborně, postavili jsme to, takže teďka víceméně můžeme již začít transportovat. A já tady zruším jednoho borůvkáře, protože ty borůvky nejsou až tak moc potřebný. A kámeny všechno ostatní potřebný je. Když mohl bych možná tady jednoho, že stejně jsou líný jak něco a všichni tady jenom sedí, takže tenhle už má level 2, tak tenhle level 1 taky ho odstraníme a zaměstnáme ho, aha, oni už jsou 2. Teďka jsme tady zaměstnali tady tohle, takže mu akorát, jo, a můžeme koupit nové teritorium, takže já koupím toto teritorium
a začneme tady krásně těžit všechno to dřevo. Už tolik dřeva musí být využito na hodně věcí. Aktuálně tady máme tedy víceméně všechno potřebné a on už tady krásně transportuje borůvky. Tak, máme studnu. Tu bych dal někam sem, protože potom tady budu chtít dělat domy a to už i můžeme dělat, takže tady v této oblasti budou žít lidé. A oni už si krásně staví domečky. Takže teď tady můžeme udělat obchod, takže ho dám třeba sem. A tohle je hra Foundation. Je to poměrně zábavná strategická hra, rozhodně doporučuji. A nashledanou.